Takže čau, já vás vítám dalšího videa. Dneska se podíváme na sekání jetele. Mám zatím tady jenom přední sekačku. Jenom přední sekačku a druhou budu dávat až se bude jak se nosit, protože já tady teda ta druhá zbytečná. No ale já se ještě pořadím. Tak a jedu na jetý let. Takhle tady dám jenom miserou. No, teď už si nic neudělám, doma to potom vyřeším. Mám traktor 72 s předkem. Pak ta sekačka, tyjo, tady nějak netuším, jak se to jmenuje. Já se nám ještě rychlost. Teď nechci, aby se mi to tady úplně vypsalo. Já si první ještě ty šavle udělám. Biopás, ten se sykat nebude. Ale začnu tímhletím. To je dvouletej jetel. Tohle. Přijel se tohle. Ať to měl rovně. Ať. Ať kousek můžu. Tady to je dost slabý, ale teda. No, tak to dej dolej snad. Tak já to pustím, ale ještě. Tak se to dej dolej. Otáčky jdou furt nějak blbě. Co jde blbě? Tady to, že to já. Jo. Jo, ono i teď. Jako přijím, že je to maličko opožděný. No, někdy to nejde vůbec.
To nejde při nízkých otáčkách jenom. Jo? Nebo když se, jakoby, když potom dáš vysoký otáčky, tak to začne fungovat. Já si myslím, že tam je někde blbej dotek na tom. Ale že je to rozbitý od té doby, co jsme dělali ty hlavy, ne na tom? Co? To víš, ty bych chtěli ptát. A tady ten jedel je teda pěkný, tady ten kolem nás. Děda říkal, že prej je ten jedel ještě maličko, že ho nemáme sekat. Děda vždycky jde mi to nejlepší nechal, ale no, to je pravda. A tenhle, ten je to první, ten se skrmí rychle. A tady ten, to budeme jezdit půlku řadu, podle mě. To je to na celou... Nevím. Tak jsem včera natáhl ty popruhy. Na sběráku. Jak ten jetel, co jsem sekal, teda ten byl dvouletý, jak jste mohli slyšet. Tady ten je loňský a vypadá 10x líp, no, než tam ten. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Zatím čus.